Star Tropics je hra na NES. Má i druhý díl. Což o ničem nevypovídá. Jenomže to nebude úplně... No, vlastně to ani nevypovídá to o ničem. A já si to tady musím ještě nainstalovat. Evropská verze nebo USA verze. Dáme evropskou. Ale to vypadá hezky. To by mohla být plošinovka. Asi si budu posouvat v obraz. Ale opravdu jsou to ty hvězdy a tropy. Já budu věřit tomuhle úvodnímu obrázku a nastavím si kameru podle toho. Tak běda, jestli hra bude širší. Vrtulník letí na ostrov, kde je nějaká vesnice. A mají tam i přistávací místo na vrtulník. To bylo celý. Úvodní film, konec úvodního filmu. Nemá tady být třeba jako menu nebo něco. Tak menu je asi až když zmáčknu. Ajej, to vypadá jako nějaký RPGčko. Registruj tvoje jméno. Eliminační mod, review mod. Se registruju teda. Tři lidi, jo. Takže. Ne? Ne? Proč to šlo dál? Ne? No proč jít? Jak se vrátím? Já se asi nevrátím. Prostě tímhle tlačítkem se posunuju dál. Aha, počkat. Tak. Takže pomenujeme tady. První bude. Prčic. První bude M. A. R. Kino. Druhý bude co? Mike třeba? Co tady vidím v chatu? Mike. Třetí bude Silent Hill. Si. Ne, očka, jsem přeskočil jsem novějšího Empty Heada. E. M. To se tam nevejde, ale. Empty. E. A. Empty hell. Tak. Máme to tady. Co teď? Takže podepsaný jsme. Eliminační mod, to se mi moc nelíbí. Review mod. Nějaký úplně divný. Zkusíme review. Aha. Já se jenom podívám na to, co už teď vidím. Jo. Zajímavý. Máme eliminaci teda. Ne, tak to asi nechci nic počítat. Tak já chci zpátky nějak. Nebo si tady vybrat někoho. To nejde. Jo, jde. Start. Přelud. Jednoho dne v létě si přistál na ostrově C. A nevím dál, proč mi to tam nenechají na odkliknutí. Teď nevím, proč jsem tady přistál. A dole mám mezeru z obrazu, asi to budu muset nějak natáhnout. Do oprčíci jsem zase hnul něčím jiným. Je tady to okno. Odemčený je. Já trošku takhle natáhnu. Je to hezčí. Tak. Takže jsem přistál na ostrově, to jsem viděl, no. Já jsem teda ten jeden člověk, nebo jsem všechny tři najednou?
Jsem v kapitole 1. Bodů 0, 3 srdíčka, 4 inventáře. Tak teď se nic jiného dělat nedá. Snad mě cestou něco nenapadne. Já ještě nemám zbraně asi a tak. Hele, já můžu jít na pláž. No, zřejmě nemůžu nikam jinam. To má nějaký palác. Než jsem do vesnice. Ne, je prase. Prase a nějaký pračlověk. Co? Řekneš mi něco? Vítejte na Korakole. No, to je všechno, co mi řekl. Korakula. Takže já, tohle je ostrov Korakula. No, tohle mi něco připomíná. Nehrál jsem to už nikdy. Nějaký mlátič. Vítej na C. Korakola Islandu. Ostrově. Oni mě tady vítají. Jsou míru milovní. Co je to tady? Nějaký kaktus? Na to šlápnu. Majku. Jestli náhodou on se nemenuje, ale to je blbost. Seš? Nevím co, nějaký eso. Slyšel jsem, že ukážeš mi, jak hodit rychle míč někam. Já vás tady budu ukazovat, učit házet, ne. To jsi jenom tak říkal, že jo? Jsi nějaký dítě. No jasně, jenom tak kecá, vůbec to po mně ale nechce. Tady nějaký dítě, holka. Chybí mi korál z 90. let. Myslíš, že jsem dneska? To už jsem někde čet. Nehrál jsem to někde. Nebyl bohost. Někdo už se mě ptal, jestli je hezká. A teď nevím, jestli jsem to hrál na video, to jsem si snad pamatoval. Nevíte, jestli jsem to už hrál. No to byla třeba jiná hra, tam se mě ptali stejně. Potkal jsi šéfa? Čeká na tebe. Nepotkal, já si tady potřebuji vzít nějaký meče a takové věci. Když si sednu, dej mi něco na stůl. Musím mít za šéfem. Tam jestli nějaký dítě vlevo nahoře, tak za prasetem půjdu. To si se mnou popovídá. Kví, kví. A mě vystrčí zadek. Tady se někdo vznáší. Musím si pospíšit. Cože? Budu rožnit prase na tvojí uvítací party. Chudák prase. To je můj kámoš. To ne teda. Tvůj strejda, doktor Jones, je moc hodný. Říkáme mu doktor J. Poslední týden jsem se setkala s doktorem J. Byl velmi zanesprázněn řešením nějakého divný záhady. Nějaký pročlověk? Kdo seš? Jdi pryč. Drž se odsaď dál. To je nějaká babka. Odkud jsi přišel? Amerikolo. No a teď nemůžu ven. Co budu dělat? Odejdi. No. Musím za tím šéfem. Minulou noc jsem, nevím co, se asi vzbudil u nějakého kříže. Najednou jsem viděl mnoho padajících hvězd. Legendy říkají, že padající hvězdy znamenají neštěstí. Jsi pověrčivý, prosím tě. Tady jsi nějaký dítě. Slyšel jsem, že přijdeš. Chceš jít rybařit? Jsou takový obecní keci a oni vůbec nechtějí se mnou jít rybařit. Se dítě v poli. No, s tím už jsem mluvil. To je ten házeč. Tohle je asi jiný dítě. Tvůj děda mi řekl o tobě. Cítím, jako bychom byli starý přátelé. Jdu někam dovnitř. Tohle bude šéf. Má pořádný knír. Čekal jsem na tebe. Jsem šéf Korakola.
a dobrý přátel, dobrý přítel tvýho strejdy. Poslouchej. Mám špatný zprávy. Minulou noc, zkus se nenaštvat, ale tvůj strejda, doktor Jones, byl abducted. Co to je? Vyhozen. Asi. Asi vyhodili. Musíme držet tuhle informaci od ostrovanů, aby neměli, aby nepanikařili. Tak nevím, tak ho asi unesli, nebo něco horšího se stalo, než by ho vyhodili. Jseš nejlepší naděje, aby si ho zachránil. Nevím, co mám dělat. Můžeš pomoct? Tak šéf tady celého ostrova neví, co má dělat. Jasně, pomůžu. Dobře, jseš odvážný. Vem si tenhle ostrov jojo. Cože, mám si vzít ostrov jojo. Možná si myslíš, že ten tohle jojo... Jo, aha. No, já jsem tam někde chodil s tím jojem. Jojo je jenom hračka, ale je to velmi silná... Silná hračka. Zase mi říká, že jsem ten házeč, nebo co, nějaký eso. Použij to. Získal jsem jojo. Vypadá to... Tady míru milovně, ale tam dole, ta temnota, mnoho monster se tam objevilo za posledních pár let. Ať tě nedostanou. Osud tvýho strejdy je ve tvých rukou. Najdi tunel v vesnici a spěchej s doktorem. Spěchej, nebo rychle do jeho laborky. Tunel mám najít a do laborky. A už mám jojo, a tady ho zřejmě nemůžu používat. A to je potom útok. A nechci, aby rožnili prase. Říkat tunel, někde najít tunel. Už mě sem pustí, tady by mohl být tunel. A, ty seš... Synovec doktora Yu. Tady je tunel. Hodně štěstí. No, vidíš to. Tam vlítnu. Jsem šaman a... Cože? Jsem šaman a sestra šéfa ostrova. To je ženská. Dobře. Tvůj strejda byl abducted. Protože našel tajný ztracený ruiny. Mám velkou naději, že ty uspěješ v jeho záchraně. Stejně jako tvoje severní hvězda, ostrov... Ježiš, nějaký pádlaři. Jak se jmenují ty, co jezdí po vodě na lodích? Pádlaře asi ne? Ne, nějaký ty cestující. Nebo... Jak se kurně jmenuje někdo, kdo jede na lodi? No prostě ty hledají Jižní kříž, jo, nebo co? Můžeš mi to říct česky? Mnoho divokých monster čekají v temnotě dole. Ale bacha, ale pamatuj. Magie z Jižního kříže je vždycky na tvojí straně. Teď začneme testovat ostrovní odvahu. Hodně štěstí. Já budu testovat spíš svoji odvahu. Nebo ostrov bude testovat moji odvahu asi. Tam, tohle je ten útok. A furt mi nejde do hlavy. Tohle to jsem hrál. Ale nevím kdy a proč. Ale tady to nemám, že bych to hrál. Tak asi jsem to hrál jen tak. Jsem hledal nějakou hru, kterou budu hrát asi, jinak nevím teda. No, takže já můžu útočit a skákat, takže já jdu. To je za šneky. To nemůžu přelíst. Nemůžu. Do té hory taky nevím, jestli můžu.
Zabiju šneky. A proč mám takovou blbou zbraň, to nechápu. Čekaj, přeskočit bych to mohl. No jo. Aha, to se dá skákat. Tamhle dole mám nějakou flašku nulakrát. Nějaký modrý flag nulakrát a tři životy. No třikrát jsem se tam podepsal, takže to jsou tři životy možná. A ono mě to nepustí dál, dokud to tady nevymlátím. No zatím to vypadá jednoduše. Ajeje. Tamhle je krysa, modrá krysa velká. Ale já to tady musím vysekat, takže já stejně musím sem. Proč jsou tady ty kostky? Aha, hele, nějaký bonus. Když to nikam nevede. Tady nic není. Tak to jsem náhodou našel bonus, jo. Na to, počkat, naskočím ještě. Tady jsem asi byl. Aha, to nemusím vymlátit teďka. Ale počkej, když tam byl bonus, tak já zkusím šlápnout na všechno. To je nic. A jaký nic? To byl jenom takový opravdu bonus. A co jsem kryso, ať tě zabiju na dálku. Tak, srdíčko. Ale já nemám ubráno. A tady jsou všude krysy. Třeba delší to jojo, abych došáhnul dál. Hvězda. Nevím, k čemu, na co. Nepřátelé jsou zatím hodní. Ježišmarja, se nějak rozjela. Jen jsem jí pochválil. Skáče samou buď o jednu kostičku nebo o dvě, takže je to v pohodě, nemusím tady nic vyměřovat. Skrytej čudlík. To asi vypadá zatím jako takový tutoriál. Když se roztočej, tak pak jedou až na konec, jo. Točí se a jede až na konec. Ne, nejde až na konec, ale daleko. A jinak chodí o jedna. Už mám... Jo, tak ten flek rozpláclej modrý, to jsou hvězdičky. Mám dvě. Nevím k čemu, ale už mám dvě. To jsou ty padlý hvězdy asi. Tady musím asi všechno pošlapat, protože tam jsou cesty doleva doprava. A něčím se to bude odbírat. No, akorát, já nevím, na co všechno jsem šlápa, na co... Aha. To bude jednoduchý. A je nový nepřítel lítací všema směrama. Ten nebude dobrý. Alespoň slabý. To jsem sem šel jenom ho zabít, jo. Tak jistě si to poskáču, jestli tady něco neobjeví. Ještě to tady úplně na nic. Vypadá, že to bude na nic. Tak jsem sem nemusel. Jste objeví znovu, jak tak na to koukám. Ale zkušenosti vypadá, že tady nezbírám. Takže je nemusím všechny zabíjet. Ale ono by se z nich zase mohlo něco objevovat. Asi trefí. Jau. No, tak jsem to tady vymlátil a tohle je úplně stejný jako na té druhé straně. A možná jsem měl úkol to tady vymlátit a vrátit se asi k té ženské. Nic. Ještě tamhle nahoře jsem nebyl. Tak tady to všude ještě pošlapou. Ježíši Maria, já jsem skočil do vody.
Já jsem si říkal, že ty dvě kostičky asi už nepřeskočím. To jsem ztratil život celý. Člověk tady spadne blbě do vody. A jede celý znova? Sakra, že jsem to zkoušel. Ale tak musím se to nějak naučit. Jsem sebral dvě hvězdičky a mám jich nula, jako. Se už nepočítaj, když už jsem je jednou měl. Tak tady to bylo. To šlápnu a oni, když se teda objeví znova, tak proč já bych je zabíjel? Jdu rovnou do exitu. Takhle. Rovnou jdu tam, kde jsem byl. Tam už mám zase jednu hvězdu. Tam to můžu maximálně vymlátit a pak se zase vrátit, jinak nevím, co tam dělat. Ježiši Maria, mě to tam lákalo. Já myslel, že tady nikdy taková nástraha nebyla, já se nedostanu ani tady z té základní místnosti. No teď se to načítá, tak já nevím. Tři hvězdy. Čtyři. No, musím opatrně. Nebezpečí číhá všude. Skákat na konec. Takový divný plošinky, který sem vůbec nijak nesedějí. Aha, ono se tam objeví až teď, já tam stejně musím skočit. Jsem si pamatoval, že tam mám skákat, ale jaksi, že mám nejdřív to tam zapnout. Jiná věc. Točící myši. Roztočí a vystřelí někam. Jejich největší zábava. Tak, tady musí dát bacha. A hlavně vůbec nevím, co tady mám dělat. Ještě zabiju tady ty šneky. Co nestane. Když vlezu sem, tady to všechno vyzabijím. Odlezu a vlezu zase zpátky. Tak to tady zase bude. Takže to tady vůbec nemusím zabít. Podle mě. Tak to mě jenom pustí zpátky. A když já sem teďka vlezu, tak to bude úplně to samé. Ježiš, já tam ani nevlezu. Úplně to samý. Jo. Dobře, takže... A zabijím je jenom proto, abych se dostal pryč. Musím je odevřeli dveře zpátky. Takže sem ani tam doleva nemusím chodit. A tady jsem nebyl ještě nahoře, tam jsou nějaký kostky. Tady bych mohl zkusit pošlapat. Jak se tam sakra dostanu? Musím tady horem. Takhle. Ne, takhle, sem. Tady v rohu něco určitě bude. Ha!
Aha, a tady. A i nic. A poklad. Nejde. Musím se na něco šlápnout. Aha, se změnil v pochodeň. 25 pochodní. To je kombinace všech nepřátel. No, ale proč mám ty pochodně? Ale už se to odebřelo a přitom tady zůstal ještě netopír. Můžu si to nějak takhle. Aha, můžu házet. To mám jenom 24 projektů, to je málo. Co si budu šetřit a nikdy to nepoužiju. Co to je? Nějaký naštvaný hád nebo co? Tady to asi použiju. A dozadu trefím. Sakra. Aha. Tak já myslel, že to je nějaký polobos. On je to lama. To můžu čelit čelem. Abyčka, teď se zajímají kostičky na ty poskáčů. Vůbec nic se nestane. Tamhle nahoře je cesta a tady co? Další kostky. Tady už se něco stane určitě. Nestane. Mhm. Zajímavá chodba. To odevřu, ale... Ale... Jo, tím jsem asi odevřel tu bednu. Ne, neodevřel. Čekaj, tak tady možná se teďka něco odevřelo. Jo, ale já chci nejdřív tu bednu. To jsou další ohně. 44. To už jde. Teďka nevím, jestli nahoru nebo do té tajný. Já půjdu radši do té tajný. Když ta byla speciálně otevřená, skrytá, tak tam může být nějaký poklad. Bonusovej. No má muzika. Flaška. Moc se mi nechce skákat na ty ostatní. Se mi zdá, že tady na něco šlápnu a se tady objeví všude nepřátelé. Už jsem se lek. Opravdu se něco objevilo, ale jenom tlačítko na zemi. Ono to chození je takový nějaký... Já se sice okamžitě otočím, ale on než tam vleze. Ježíš, ono to ještě někam vede. To samý. Druhou flašku, nevím k čemu. No, a radši to pošlapu všechno. Ne, já jsem vlez do tohohle. Musím znovu, to teď jsem chtít rovnou nahoru, jo? Jestli tudy mám chodit vůbec. Aby mě to nějak nevzalo jinudy. Taky jsem si říkal, když ten starosta vesnice začal mluvit o joju jako o zbrani, že jsem to už někdy viděl. No. Jsem to musel někdy hrát, ale asi jsem si to zapěn tak prostě. Aha. Dobrý. No. Tak to nebylo moc příjemný. Takže já vlezu do místnosti, nemůžu vůbec nic udělat a on se tam hned utopí. To není moc zábavný teda. A ještě to byla tajná chodba, já jsem čekal nějaký poklad a našel jsem smrt.
Všechno je možný, no, se tady kouzlí. No, ale mám tři lidi, ne? Nebo hraju jenom za Majka? Mě mi furt říká Majku. Tak dobře, tajnýma chodbama chodit nebudu. Taky nebudu skákat zbytečně do dír. Abych nestratil dva životy. To byly takové zkoušky jenom. No, tak hvězdy ještě nevím, k čemu jsou. Zajímavá nástraha teda. Člověk se těší, že tam bude tajná věc, na kterou přijde, bude odměněn. A prd. Ale já to můžu sbírat i tím jojem, se mi zdálo. Tak už tam jdu. Hlavně ne do vody. Zbytečně ztracený celý život, když mám ještě životnost. Tak, nejdřív to zapnout, pak na to šlápnout a pak teprve. Ale aspoň je dobrý, že já nemůžu z té plošinky spadnout do té vody dobrovolně, jakože tam jenom jdu, já tam musím opravdu skočit. Takže mi nemůže uklouznout noha. Zrovna. Rozhodne jet na jinou stranu, než já tady mířím. A tohle to chození, on je to po kostičkách, ale prvním zmáčknutím otočím tu postavu a až tím druhým zmáčknutím ona jde. A to mě tady mate, protože já chci třeba nahoru a doprava. A místo abych šel nahoru a doprava, tak se otočím nahoru a doprava. Takže musím nahoru, nahoru, doprava, doprava. Takže doleva, doprava. Už vím, že nemusím. To je zase dobrý. Když už to jednou prolezu, tak pak už to tady nemusím šaškovat s tím. Asi tam proskáču. A to bylo na druhé straně. Tak. Tady byl někde čudlík. Až v tom posledním to bude, že jo? Vlastně. Tak, tady budou. Hadí na zabití o tom. Počka, to netopíra možná zabít nemusím. Nemusím, no. Že by počítali s tím, že se tak jako otravněji zabíjí, že ho nemusím kuchat. Vyřešeno. A nikdo už mě nedostane do tajné chodby. Ale tamhle to si je seberu. Počkat, to jsem asi otevřel něco jiného, jasně. Si seberu takhle. Tak a konečně normální cestou, kam mám jít. Tady smrt nemůže být. Ježiš, jsou to normální nepřátelé. Ne! Jak to, že mi dělá zvuk teďka? To nedělalo přece celou dobu. Počkat. Něco tady píská. Já myslel, že to dělá to jojo. Ale když ho házím, tak to dělá taky. Nevím, co to má znamenat. Možná pískají ty hadi. No, zastřelím a bude klid. Radši odsaď pryč. Had.
Megahat. Jaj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 
pustí jenom takhle dolů asi. Nějaký boss? Co je? Mu došel oheň? Komu opravdu došel, anebo není jenom vidět? Já mu musím střílet do držky dokonce. A nevypadá to složitě. No, co když mi to dojde? Ježišmarja, já tady vyhazuju zbytečně úplně. Teďka, když jsem se rozhodl, že on nebude foukat, tak tam stojím a zapomněl jsem, že mám málo životnosti. Úplně trapná smrt. Mohl jsem ho zabít normálně pomalu, už byl určitě po něm skoro. Nevím, proč mám takový nápady. Už se jich nebojím. A teď já budu mít méně těch ohňů, ale budu mít jenom tyhle. Takže nemůže být tak silný. Nebo jestli ho mám pak zabíjet ručně. To je asi nesmysl. Ne, nezabíj mě. Ježišmarja, kdyby se to ovládalo normálně. Ty hvězdy sakra, to bym ještě mohl něčem pomoct, možná jsem tam vlítnul klidně, že ho budu mlátit ručně. Tak musí v ohně, 25, to nevím, jestli ho tím zabiju teda. A rychle dopředu a pryč. A nebo bych to udělal takticky. Poprvý odebře hubu a fouká. Po druhý nefoukal, takže on to dělá asi náhodně, tak nic. Ježiši, jo, tak takhle ho má pak zabít. Jít prostě k němu do držky. Určitě střílí vždycky, když jsem tady. Tohle bude na dlouho, maximálně na 17krát. Tak odvírej. Čekat. Ještě 15krát, 14krát. Takový malý místo na manévrování. To prčic, mi to neskočilo. A mám dvě srdíčka, jedno mě trefí, je po mně. Aha, tak ono to pípá, když má málo životnosti. To je blbý, já nechci umřít. Předtím jsem tam měl sebraný vlastně nějaký ty flašky. Vlastně nevím, jak se používají. Že bych odešel? Já nemůžu už ani odejít. Teď jsem skákal, ještě jsem to mačkal víckrát. To ovládání je takový zpomalený, sakra. A nezabiju bose. To vypadá, že je to nějaký testovací boss ještě ke všemu. Ježiš, já se tady zabiju vošneka. No počkej, tímhletím si vybírám zbraní. Start je pauza, takže to nic, že jo. A první tlačítko a druhý tlačítko. Tak jak si použiju tu flašku? Já si půjdu pro tu flašku. Aspoň jednu si vemu, třeba se použije sama. Takže já jdu do tajné chodby. Ale vrátím se. Tak, tady si vemu tajnou flašku.
Takže bych si vzal ještě tu druhou, když je to zadarmo, tak si to vemu asi. Tak a jdu zpátky. No, takže předpokládám, že když se mi ubere životnost na nula, tak se mi použije flaška a mám novou životnost. A co budu dělat s tímhle? Co s tím? Mě hryzne, já než se otočím, to je půl hodiny. Sakra. Zkusím klít z dolů. Já ještě si tady vezmu tuhle tu bednu. No, uvidí se. Uvidí se brzo, protože už mám polovinu. Nemůžeš ty hvězdy použít něco jako bonus? Podle mě se těma hlavičkama vylečíš, ale fakt nevím. Tu hru jsem nikdy nehrál. Ale zatím je to dobrá gemesa. No, použít, no, ale jak? Já tady mám dvě tlačítka. A start tímto pauznu, mezerník, ten přepíná tady inventář. No a to je celý, no. Takže jestli se to dá nějak použít, tak nevím jak. A radši bych to zkoušel tady, kde je pevná podlaha, nemůžu se zabít. Tři hvězdy. Zabiju tohle hada do prčic. Jak to použít? Třeba držet, na všechny strany to nepomáhá, držet skákání na všechny strany taky ne. Takže select. Ne. Vypadá, že to nejde použít. No, asi se to použije samo. Uvidím, za chvíli mě trefí hnedka na začátku. Tak uvidím, jestli to ubere flašku a vylečí mě to, nebo ne. Oh, žiju. Jsem hrozně blízko, proč sakra nemůže být ta plošina dole? Určitě. Teda neodevřenou právě. Sakra, jsem to měl možná počítat, kolikrát mu hodím louč do huby. Protože to bude nějaký zaokrouhlený číslo, určitě třeba 10 nebo 15. Nemůžu střílet šikmo třeba? Nemůžu, no. Naschvál žiju. Naschvál mě ještě netrefil. Já už mám jenom 5. Zhebnul. Tak když si jdu pro flašky, tak mi to vyjde. A hele. Teď jsem sebral tu hvězdičku, zmizeli mi, co jsem měl a doplnilo mi tu životnost trošku. Tak asi když seberu 4 nebo 5, nebo nevím, kolik jsem jich měl, tak mi to doplní trochu. Co to je? To je? Jsou nějaký kostry? Radši na to nepolezu. Mohl bych dostat, já bych chtěl třeba nějaký meč normální, a ne tady ten... Jojo, házím zbytečně. Někam jsem došel. Už je zase lidská činnost vidět. Je?
Dokázal jsi to, dostal jsem body. Ukládají se data. Kam se ukládají data? Nanesu. Tam je nějaká paměť. Počkat, proč tady chybí tohle? Není tady nějaký bonus? Těžko. A hele, někdo blokuje cestu na pláž. Ještě se podívám sem, tam nic asi není. Co chceš? A vypadá, že má úsměv. Já jsem babo. Nebo babu. Doktorův asistent. Majku. Znáš doktora J... Jo, počká. Víš, že doktor J měl ponorku, který říkal SAP-C. Jde kód, aby si nastartoval motor ponorky je 1492. Zapamatoval jsem si kód. Nástup do ponorky v laborce. Přeju, abych ti mohl říct víc, ale bojím se. Něčeho se bojím. Čeho se bojíš? Mluv. No, opakuje všechno. Neřekne, čeho se bojí. Takže tohle je laboratoř, jo? No. A tady bude ponorka. Co to je? V kokpitu ponorky jsem. Vítejte na palubě. Jsem navigační počítač ponorky. Říkej mi navcom. Vložte ID kód. 1492. Startuji motor. A jedem. Ponorka je připravená k vyplutí. Plnou paru vpřed. Jedu pryč. Jsem opustil celý ten ostrov, všichni, i to prase. Asi se to ukládá. Tak alespoň ty hvězdy na něco jsou. Teď ještě přijď na to, k čemu se sbírají ty lahvičky. Já si myslím, že když bych měl umřít, takže mě to vylečí, ale nevím, no. Uvidíme. Co to je tohleto? Nezabiju se o to? Ne. Prostě nějaký výstupek. Tohle už je asi v otevřený moře, tam nemůžu. Co to je, žralok? Ne. Delfín. Zelený delfín. Kví, kví, kví. Kví, kví. Navcom here. Tady, kapitáne. Je to... delfínice. Začnu překládat. Kví, kví, kví. Prosím, najdi mýho syna. Zmizel? Kapitáne, mám jí slíbit, že najdeme jejího kluka? Jasně, budu hledat delfína. Kví, kví, kví. Děkuju. Prosím, najděte mýho syna. Ale já hledám doktora. Ještě tady hledám nějaký syny. Počkat, nebyl to on, tady ten hrbol. To nevypadá jako delfín. Tak kde pak může být? Jdu hledat delfína. Za to něco dostanu třeba. Tak rád bych pak našel ten ostrov, kam jsem chtěl jet. Není to furt dokola? Ježiš, ono to nikam nevede, já tady jedu na místě. To vypadá jako, že to někam jedu. A já přitom nikam nejedu. Tohle ale někam musí víc, tam je přece ten ostrov. No. Objedu ostrov dokola, najdu tady delfína. Tamhle mám přístav, to vidím, přesně na ponorku. Akorát, že se tam nedá dostat. Ale já bych se mohl ponořit přece. Jsem ponorka. A nejde mi to. Tady maják, do toho se podívám pak. Asi hned. Tamhle je nějaká jeskyně.
Jo, jsem projel a tady můžu zastavit. No jo, ale delfína nenajdu. Podívám se teda tady do majáku, třeba uvidím delfína z majáku. No jo, maják ještě poháněný ohněm. Co ty? Majákmen. Hello. Já tady obsluhuju maják. Takže ty hledáš delfína. Promiň, ale neviděl jsem ho. A prosím, navštiv moji ženu na v jižním baráku. Má ráda společnost. Kdybys mi našel aspoň toho delfína, sakra. Abych chodil za ženou jemu, mě posílá za svou ženu. Slepá chodba ještě ke všemu, nemá to tady označený. No počkat, ten se nikam nedostanu tady. Musím ponorkou zase. Tudy vyjedu. Tak asi tady budou ještě jiný. Jeskyně, tady nic není. Nebo tady můžu na sucho vylíst? Nemůžu. Musím do přístavu. A tady nikde asi to tady nebude. Já můžu jenom sem. Tady něco. Tam se něco vlní. Tady. Není tam delfín. Jo, aha, tam je průles jenom. Tady je taky průles teda. Už myslel, že mám delfína. Jižní barák, to bude tady. Tady bydlí, jo. Takový chýši. Se nedivím, že je radši v tom majáku. Já jsem zase vylez ven, aha. Musím dovnitř zalíst. To bude ona. Majáčnice. Vítej, vítej. Nevím, ale můj přítel a já něco máme rádi návštěvníky. Takže hledáš delfína. Promiň, ale neviděla jsem ho. No, taky tady odplotný, že jo. Ale ráno, brzo ráno jsem viděla flašku na pláži. Přemýšlím, že to může být nápověda ke ztracenému delfínovi. Jdu na pláž. Jsem tam žádnou flašku sice neviděl, ale třeba teď tam bude. Je tam. Támhle je. A teď je otázka, jestli tam byla i předtím. To bych si snad všimnul. Tam určitě nebyla. Jenže já tam suchou nohou nedostanu. Musím asi ponorku. Suchou nohou se nedostanu nikam. Tady je to zarostlý, takže já musím... Já nevím. Tady... Aha, dobře. To jsem si moc nepomohl. Sice zajel jsem. Ale k čemu mi to je? Já bych potřeboval tady ještě níž. Tam je nějaký velký srdce, to by mohl být život. Počkat tamhle. Když tady takhle projedu. Tady. To neprojedu. Půjdu tady na pláž a podívám se, jak to tady vypadá. Hele? Jak to, že jsem vlez nahoru? Jo, já jsem koukal na to, že tady je takový nájezd šedivej doleva. A tamhle je taky, jak jsem si říkal, aha, tak to bude obyčejná textura použitá jinde. Ale on to je nájezd a výjezd. Takový nic, toho jsem si měl všimnout, jo. Že nalezu a jdu a vylezu. A mám flašku. A něco v ní bude. Našel si flašku a je tam poznámka ve flašce. Pomoc. Zajatej zlejma vetřelcema. Řekni mýmu... Co to je? To je synovec? Nephew? Nebo bratranec nebo něco takovýho. Použít kód 1776. Doktor J. Zapamatoval jsem si kód. Jsi
točit znova nechci. A takže mám nějaký kód. Řeknu to ženský. Ale ty to zajímat nebude, jo. A třeba jí bude zajímat, co je v té flašce. To nebude asi. Ne, nic. No, takže jsem našel kód. No, každopádně. Hele, něco tak je. Navikom. Kapitáne, kód mu dám. Potápěcí systém připraven. Prosím, zmáčkni B tlačítko, když se chceš potopit. Tak teď se můžu potápět. Můžu se potopit i tady. No, tak tady mě to asi k ničemu. Proč jsou tady ty vlnky? Neznamená to, že se můžu potopit tam? Znamená, aha. Tak. Já tady můžu zaparkovat. A můžu jít akorát tady do jeskyně. A já bych chtěl tamhle to srdíčko taky. Hele mese. A tam žádný nájezd není. To je prostě tajná chodba. Regulérní už tohleto. Našel si velký srdce. Zvětšil se ti life level. O 3 srdíčka, to je dobrý. A ještě jsem tady něco někde viděl tam dole, že jo? Něco bylo nebo nebylo? Podívám se sem. Ukládá data. A já už jsem zase tady. Co to je? To nic není. Yeah! Co to přišlo? Sežralo mě to a šlo to zase pryč? Tentokrát mu to nevíde. Jaká baseballka. Opravdu, že jo? A to budu asi házet, ale. Ne, s tím budu máchat. Asi budu potřebovat hned tady, že jo? Škoda, že to má použití, to bych používal místo toho jojo. Ježišmarja. Mizící plošinka, ještě naštvaný had. Co s tím budu dělat? Je, ještě tady bude něco lítat. A další. Vlastně, to by mě. A tam musím vlítnout. Do prčic. To je tak, že jsem se časoval na to, až odjede ten had. Já jsem se měl časovat ale na to, až se tam objeví ta plošinka. Logicky. A je to dost zákeřný, protože prostě hnedka umřu, i když mám tolik srdcí. Člověk tady spadne do vody, obyčejní. Bych potřeboval tu pochodeň, abych ho zapálil. Tak. Já tam nechám. To nemizí. Nezmizí mi to rovnou pod nohama, když na to skočím. Sakra! To je nějaký zlý tady. No a já jsem skočil do vody i s těma flaškama, co jsem měl, jestli jsem je ještě měl. Já to nepřežiju. Když jsem se dostal tak daleko, konečně jsem se uměl i potápět a teďka tady zařvu takhle trapně. Ani mi nedají plnou životnost, když už to mám zvětšený. Nemám nechat radši tady to jojo. Asi míň účinný, ale. Co si nechám? Asi
jsem to neměl dělat. Doprčit zase úplně všechno špatně. Dobrovolně se zase tam pohřbím. A proč to teďka ukládá? Teďka to má načítat. No, všechno je možný, ale hrát zase od začátku, ne? Ne, odsáď, dobrý. No, tak stejně se nechám přejet. Taková zvláštní hra, že tady nemám vlastně kam jinam jít skoro. Koukat na objevující se kostku. Tady mě přejede zase ten červ. Teďka jsem na něj připravený. Tak. Ten zajede. Srdíčko jsem si vzal, takže jsem trošku vylečený. A tady už jsem nebyl. Jo, tyhle ty musím tentokrát zabít. Co to je? Něco zlýho. A rychlýho a už je to mrtvý. A je zase ty sloni. Ježíš mi říci poušiny všude. Sloni sem nepůjdou. Neboli chobotnice teda. Jo, takže sem můžu, to je bezpečný. Tam a rychle dolů třeba. Až tam nebude. Proč tam zkoukat? Musím zkoukat na tu plošinku, ne na to, až tam nebude, proboha. No, tohle už nezabiju teďka tak jednoduše. Teď. Tak, pojď. Zabiju tě. Vy jste tam tři dokonce. Čtyři. Pět, jo. Není jich tam nekonečná náhodou. Tak, už je tam jenom jeden. Hotovo. Ači jdu na pevnou půdu. A čekám, kdy tady budou pevné podložky. A jak na to skočím, tak se to potopí. Zase zpátky na čudlík. Opatrně. No. Jo. Had krát dva. Proč je tam had, když tam nic není? Asi ho musím jenom zabít, aby se to tamhle odevřelo možná. Jo, tady bude určitě tajná chodba. Tady je vchod. Tady to vidím, jak je to vyšlapaný. U té cesty. Já tam projdu. No jo, je to jasný. Mě přizabije tady ten mamlás. Něco jsem otevřel. A tamhle je zase tajná chodba. Zrovna tam, kde jsem já, on se nakvartíruje. No tamhle teda, on je tam opravdu zbytečnej. Maria, tohle nedopadne dobře. Uf. Rychle pryč.
to vypadá jako nějaký boss zase. Ale nemám ho jak zabít, takže já musím zdrhnout. O, se mi to podařilo. Ale furt hraje ta muzika. To se mi nechce líbit. 23 baseballek. Se normální muzika. To byl jenom takový mezivotravnový boss. Rychle pryč. Ne, tyhle ty nemám rád. No, tak jediný, co jsem trefil, bylo nic. Jdu pryč, jdu pryč. Nic, jo. Se mi nelíbí. Tady je voda, jestli mě to tam zase nějak zabije, ne. Samo to přeskočí. Tady mi stačí jojo na tyhle lamy. Tak. Akorát teda... Jo, jsem chtěl říct, že to nikam nevede, ale už se tady objevil východ. A je. Sice jsou tady flašky, ale tohle znamená, že se skočím do nějaký místnosti s mrtvolama. No ale jinam to nejde, pokud tady nevidím žádnou tajnou chodbu. Se tohle to já jdu pryč. Počkat. Tam jsem viděl tajnou chodbu. Aha. A to jsem ji předtím neviděl. Napravo byla tajná chodba. Jestli to je tajná chodba jako k něčemu. Co to je za sněhuláka? Jsem si bral sněhuláka a nic nemám. Nebo mi to dalo život? Je možná možný, protože mám dva a myslím, že jsem dvakrát umřel, takže bych měl mít jeden. Chobotnice. A hele. Delfín. Takže kdybych nevzal ten úkol, tak on by tady nebyl, nebo co? Nebo mě to spíš nepustilo dál asi. Dobrý, no. Jak ho mám zabít, to mi nikdo neřekl. Já už vím. A musím asi odpálit ty koule. No, tak to asi je ne. Protože odkaď půjdu teď? Ježišmarja, kde to jsem? Tou baseballkou si myslím, že se mají odpálit ty koule, co po mně střílí. Ale mám jeden život. A mám furt jeden život. Tak to je dobrá věc. Tak to není ono. Hlavně
Hlavně nemám baseballku, tu tady někde musím sebrat. Co to? Co? No, Delfín je tady čapnutý, zavřený. Ta jiná chodba nikde a já nemám baseballku, no tak teď už vůbec nevím, jak to mám udělat. Mnohokrát zhebnu. Může bych do toho střelil jojem. Blbost. Zase se nedá nic. No, tak to teda nevím, co s tímhle. Můžu jít zpátky. Můžu. Se ještě podívám, jestli se tady nedá jít někam jinam. Tohle to podplout nejde. Shootery podplout nejde. Tím se dostanu sem, tady se můžu provrtat tudy. No tady nic jiného neudělám, takže já opravdu musím leda jedině tam. A nějak nevím, jak zabít tu. Teda jako vůbec nevím jak, když já nemám nic střelného. Tam můžu skákat sem tam. No a tady už jsem byl všude. Tohle není líp teda označený, tady ty průjezdy. Jo, počkat, já jsem se chtěl ještě podívat, jestli tady není nějaká jiná věc. Není, to už jsem prohlíd všechno. Všechno jsem tady sebral. No, takže jediný, co se tady dá teďka dělat, je zabít tu chobotnici. Ale to teda podle mě znamená jít odsaď. Tady někde sebrat tu baseballku a jestli to tou baseballkou půjde odpálit. Se nějak nedá, nezdá. Ale nevím, jak jinak by to mělo jít. Každopádně, když tam jednou umřu, tak tu baseballku už nemám a udělat to nemůžu, i kdyby to s ní šlo. Nebo když si tady vyplýtvám. Mizí, proč je to tady takhle zvláštní. Tohle bych si vzal. Já nevím, proč vylez tak brzo, já jsem myslel, že vyleze, až když tam půjdu. A ona si asi jenom po čase. Že teďka baseballku mám, no a to bych se s ním musel dostat až tam. Zakrali, já se musím načasovat. A není nic složitýho, ale vždycky si říkám, potřebuju, až ona odskočí pryč. Já hlavně potřebuju, až se začne objevovat ta plošina. Jsem na něco šlápnul někde, že jo. No. A teďka. Syná bacha. Všechno tady přežít. Tohle tam můžu nechat. Tohle zabiju. Tohle tam můžu nechat. Tohle zabiju. Projdu tajnýma chodbama. Tady jsou další baseballky.
Ale nevím, co jsem tady udělal, že jsem to takhle zapnul. Asi tady ten čudl. Musí mě prostě kousnout. Jo, jsou tyhle vrtule. Teď tady není ten tajný vchod, jestli je to vůbec tady. Musel jsem vyplejtvat trošku. Nechci plejtvat. Dobrý, tohle otravuje, ale dá se přežít. Taky nestřílí tolik jako ta chobotnice. No a když se dostanu k chobotnici, tak tam je konečná. 55 baseballek. No a tady jinak začínám, když umřu. S nula baseballkama, teď jich mám 55. Stačilo, rychle pryč. To je tajná chodba je. Takže rovnou zdrhám, zase mě to sejme. Kdyby to normálně chodilo, tak mě to nesejme třikrát, ale aspoň jenom jednou. Sněhulák. Co to je? Nic se nestane. Jenom to udělá zvuk a hotovo. Musím baseballku radši do rutky, nevím kde jsem teďka, jestli už tam jsem tam nebo ne. Naštěstí ne. Jo, teď tam budu. Tajná chodba není. Tupče, tak jsi tady musel nechat zachyt, takhle zavřít. Zkusím baseballkou tady trošku máchat. Ale... no nejde to. Takže nevím. Jo, ona přijde blízko a pak ji můžu sejmout. Aha. Ježišmarja, tam skočil místo, abych tam mlátil. Pane bože. Ale aspoň už vím, co mám dělat. 50 baseballek. Ale nejsou k tomu potřeba, no, aspoň to víme. Počkat, teďka mě to tady přejede. Dvě srdíčka, sakra. To není dobrý. Tady sněhuláka si vemu, nevím k čemu. Dvěma srdíčkama to nemůžu tady přežít. Celý život zahodím s takovou velkou životností určitě. Že jí skočím na hlavu. Já jsem si ještě říkal, hele, já se nějak netopím, asi budu stát na hlavě. Že mi to bude sice zabíjet, ale ne, rovnou se zabiju. Proč střílí sem, když jsem tam nebyl vůbec? Ona střílela už tam, kam chci skákat. Dopředu to věděla. Ale mi to odevřelo už po prvním netopejrovi. Tohle nemám rád, sakra. Teďka mě to zabilo jenom jedno srdíčko. Půlku teda. Asi prostě nic tohleto. No, ještě mě tady tahle ryba zabije, ne? Která mě nikdy ještě nezabila. Aspoň ne tady. Tak. A teďka musím dát bacha, že on, ta chobotnice míří dopředu tam, kam já chci jít. A je chytrá.
Možná bych tam neměl mířit. Tak pojď dolů, ne? Proč nejde ta mrcha? Ještě jednou to zkusím, protože mě štve. Musím ji zabít. A největší šanci mám za začátku, když mám plnou životnost a baseballky třeba. Jak najednou umřu a už mám jenom 3 srdíčka a ještě mě tam přejedou ty housenky nebo co to je. To je o ničem pak. Teď mám sice 2 srdíčka, ale to ještě vytáhnu. Prčic, to jsem udělal blbě, ale naštěstí jsem to vytáhl. Nemizí, tady jenom polezou ještěři. Když jsem počítal, že vyleze rychle, tak jsem šel o trošku dopředu a stejně mi to nepomohlo. Baseballek, to ani nevyplejtvám. Kdyby tam strčela tu palici, tak bych to vyplejtval, ale... Nevím, na čem to závisí, že ona jí přijede blízko. Ježiši, co to tady dělám? Pojďte ru, chobotnice. Nebo někam aspoň, no. Tak zničeno. Asi nevím, kde je ten čudl, sakra. Ne, jsem se tak bál, že jsem tam skočil pozdě, že jsem radši šel jinam. By bylo. Životnosti mám málo, zatím. Čeká, co kdybych tohle toho zabil, třeba má něco dobrýho. A mám baseballkou. Má prdlajs. K ničemu, úplně k ničemu. Co mám, zapomněl na tohle. Tři hvězdy. Ježiš. Teď si to poskáču, zapnu to. No, ono to leze samo, dojde to až na konec, takže já to nemůžu ovlivnit. Kdyby tam byl ten netopír hned na konci, tak do něj prostě vlezu. Takže ještě 2 srdíčka. Už víc. Dokonce možná i umřu. To je tak debilní nepřítel tohleto. Náhodně se tady pohybuje. Co se ho mohu zabít? Chobotnače, sakra, pojď sem. Konečně. Rychle pryč. Tak, tady si vemu 2 srdíčka a ještě něco. Takže mám skoro plno. Nedělat blbosti. No, tak první.
první, co udělám, nabourám do netopíra. Hlavně, že říkám nedělat blbosti, že jo. Ono, kdyby se to normálně ovládalo, tak bych do něj takhle blbě nenajel. Ono tomuhle nevím, jak se má vyhnout. Je lepší se vůbec nevyhejbat, protože by to dopadlo ještě hůř. No, takže mám o srdíčko víc, to není moc velký vývar. No, i když mám vlastně o víc. Já jsem se tady vždycky zranil, takže jsem měl dvě a teďka mám čtyři, no. Počkat. A když jsem šel tam nahoru, nebyly tam zase nějaký flašky? Nebylo tam něco, co chci? Že já chodím teďka furt jenom tudy. A vím, že to bylo slepý. Já už se tam nevrátím. Sakra. Možná, že jo? Já musím baseballku a teď jsem na to zvědavej. No, tři zásahy, no. O jedno srdíčko mám víc. To není moc dobrý. Hnedka zvrhne, když konečně jednou přičuchne. No tak... Zůstaň tam chvíli, ne? Protože předtím jsem jí tam mydlil zobák. No, jedno. Jednou jí majznu. To jsem si teda předvedl. No teďka už to nepůjde, proč? A když jo, tak já jdu pryč. Abych ti náhodou neublížil. No, tak se radši zabiju. Takhle by to nešlo. Já se zkusím podívat do té chodby, kam nechodím, jestli tam není náhodou ta flaška. No, tady asi nebude nic, jo, to jenom tak jako obejdu, nebo... Vypadne srdce. To je zda. No jo, je tady flaška, pane bože, já tam chodím bez flašky. Úplně nevím, jestli chci tudy tam jít. Co kdybych to vzal zase tudy, já ještě s cestou zabil tady ty. A něco z nich mohlo padnout. Už asi nepadne, když z nich jednou padlo, abych se tady mohl farmit furt. Nepadne. Tudy se tam nedostanu, takže opravdu musím tudy. Teď už vím, že nemá smysl je zabíjet, takže je tady nechám. Tady už nic nebude. Tady musím kolem těch točáků znova. Tentokrát mě netrefili. Tři srdíčka a flaška, která nevím, kolik dodává. A ještě sněhuláka si vemu. Ten mi nejvíc pomůže. Zabijou obyčejný idioti. Srdíčko jsem dostal za pět, myslím, no tak už je úplně jedno, co jsem dostal, co jsem měl. Mám všeho nula. Ještě mám tu flašku furt. Aspoň teď 100%, jestli zase neskočím do vody s flaškou, uvidím, jestli mě vyléčí naplno. Nemám baseballky, takže tady nemusím vymýšlet nějaký blbosti. Tak ta flaška mě prostě nevyléčí. Tak se má nějak použít, ale nevím jak. Jak
by se mohla použít. Nic už mě nenapadá, jak by to šlo. Ještě jednou si ji vemu. Zkusím ji nějak použít, ještě nevím. Nevím jak. Srdíček mi z nich asi nepadne, tak tady nebudu zdržovat. Teď bych potřeboval projít zase tak, jak jsem prošel předtím, že mě nic netrefilo. Nevím, jak jsem to udělal, ale naštoval jsem se na tu tajnou chodbu. A šel jsem, aha. To je jednoduchý tady z té strany. Tady ještě nic. Tady to nebudu používat. Tady mě se zabije ta vylejzací ryba. Teďka se tady ani neobjeví. Na schvál. Jako poprvé. Tak. A teďka bych potřeboval... Teďka bych ji nechtěl použít, ale chtěl bych ji použít potom, ale... Že nevím, jak by se to dalo použít. Pauza a teď. Hele, Ježíši Maria. Když dám pauzu, tak tam mám další volby. A předtím jsem je tam neměl, protože jsem nic neměl. Asi. A nebo jsem prostě... Šipka nahoru dolů. Hej, flaška a dokonce dva sněhuláky. Čemu je sněhulák? Použiju sněhuláka. Ještě jak se to používá. To prostě zmáčknu. Aha! Já zmrazím vodu. Tak. Teď zmrazím vodu. A teď rozsekám na hadry. No, jenže jednoho sněhuláka jsem vyplitoval zbytečně. No, teď už se mi to nepovede asi. Trochu jsem ji naklepal do zobáku. Ne, to jsem skočil blbě, už jsem viděl. Ježiš, teď jsem měl ještě tu flašku do prčic. Proč jsem ji nepoužil? Ta by mi určitě... Ne. Ach jo. Jsem byl tak vyšťavený z toho sněhuláka, že jsem úplně zapomněl na flašku. No, tak jsme konečně doma. Já jsem doma, no, zase pod drnem. Tam jsem doma, no. A nebože, pane bože. Proč? Ale teď už vím, jak na to. Možná, že když ho dvakrát zmrazím, tak to úplně stačí na poražení. Nezačíná to nejlíp. Tak baseballku ani nechci. Mi nedají. Ani hvězdu, jo. No, jenom mě zabijou. Nepotřebuju, hlavně, že vím, že jak se používá sněhulák. Vepředu, vzadu. Tentokrát se mi to povedlo. To mohlo vít. Jestli tady nezačnu se nějak trapně skákat do vody nebo něco.
si vemu. Jsem si mohl sebrat tím Jojem. Tak, odevřít. Prošlápnout. Ne, neskákat. Načasovat. Lek. A já jsem ten potion hypnotizoval, aby si ho vzal na konec. Si byl tak zabraný, že si ho nevyužil. No. Já jsem použil druhého sněhuláka, jsem si říkal, už nic nemám, už byly jenom dva sněhuláci a ta flaška. No a stejně nevíme, co to udělá, jestli to dodá třeba jedno srdíčko, aby to bylo na nic, ale podle mě by to mohlo dodat třeba celou životnost. Ne, nechci tam vylíst. No, dobrý. No, tohle není dobrý. Tady si musím vzít baseballku, tady mě to bude zabíjet. Poslední. Se tam roztáčí. No, dobrý. Hroznej nebos. Ještě já tady musím všechny pozabíjet. Vždycky mi to šlo a teďka tady budu mít problém, když už všechno vím. Uf. Tam jsem byl v nějakém slepém úhlu, že mě nemohla trefit. Plná životnost, jo. Tady je nějaký podle mě ten jeden speciální, který ho mám zabít a pak se to hned odevře. Akorát, že vypadají všechny stejně. Pro flašku. Tak, teď si to ještě pozabijím, protože z toho může padnout třeba srdíčko, který jsem doteď vůbec nepotřeboval, takže, nebo hvězdu, kterou taky nepotřebuju, takže vůbec jsem se tady s tím nemusel zabývat. A navíc z toho vůbec nic nepadlo. Tak, ale tady máme flašku. Si zase skočím jako na začátku do vody, což už jsem dlouho neudělal. Tak se zblázním. Taktika procházení tady těch hvězd ze strany funguje. Tak. Ajej, tohle to nemám rád. Tak zase vyleze, že jo? Ano, už je tady. Ale v pohodě. A je to tady. Mám dokonce velkou životnost. Já si vemu baseballku teda, sice se mi... Nevím, jestli si ji mám brát. Protože s tím Jojem mně přišlo, že jo, to nějak... Že útočím aspoň rychle, ale tímhle tím nevím. Tak co? Já si vemu baseballku, uvidíme, no. Takže až přijede, tak to pauznu. Hodím sněhuláka. Jo. Jestli to... No, počkat. Jestli bych to neměl radši udělat tak, že si vemu to Jojo. Protože s Jojem to musí jít zabít. Ale s tou baseballkou to nemusí jít zabít.
Protože když teď umřu, tak nebudu mít baseballku. A musí to jít zabít, abych se dostal dál. Ale baseballka by měla být silnější. Takže já si ji radši vemu. Zkusím to s ní. Mě neskákat do vody, neskákat do vody. Přicucni se už, sakra. Au. Ne, bude tady sosa. L. Pauza. Sněhulák. A tohle je takový pomalý, mi přijde. Pauza. Tentokrát si vemu jojo. A druhý sněhulák. Tak, a teď už asi nic, no. Asi si nechám to jojo teď. On neumřel. To je blbý. Co teď? Víc sněhuláků není. Sakra. Musí normálně přijet a já musím přetáhnout. No, takže teďka už jenom tu flašku. Au. Ještě to nedělá zvuk, nepotřebuju flašku. Au. Už to dělá zvuk, potřebuju flašku. No, pěkně. Takže mám plnou životnost. Ne, on prostě nepojede. Bude si tady sypat. A je tu, hej. Parchant jeden. Stačila jedna rána. A je to. To je za zvuky. Delfín přijel. On se sám pustil, jo. Záchrana. Hurá. Hroznej boss tohleto. Uf. O, ty jsi to dokázal. Ukládá se to? Hodně štěstí. Takže já nalezu tady do ponorky. Asi ho nenaberu, on nepotřebuje, že jo? Kví, kví. Navkom. Kapitáne, to je ten delfín. Děkuje nám, že jsme ho zachránili. Dáme zprávu jeho matce. Kví, kví, kví. Nikdy nezapomeneme vaši laskavost. Kví, kví. Teď musíme pomoct tobě. Sledujte nás. Teda, jo, sledujte nás. Mě. Kví, kví. Prosím, sleduj mě. Nás provede tady těma útesama. Kví, kví. Nikdy nezapomeneme na vaši laskavost. Hodně štěstí. A takže to bylo jako úkol, ale vlastně to byl součást příběhu, že to nešlo bez toho udělat. Trojka. Bouře a najednou se ocitl ve tmě a nějaká bouře. Cože? Co je? Mě nabourala ponorka a jsem na pláži. Probudil jsi se a našel si ponorku zdemolovanou v bouři. Je vždycky divný ticho po bouři. Divný klid. Od teďka musíš jít pěšky. No, zrovna když jsem se naučil potápět. Ale jsem na nějakém jiném ostrově. Vesnice.
Nebo spíš barák teda. Co to je? Vypadáš unaveně. Tady máš něco k pití, nějaký mlíko, kokosový mlíko. Vypil si to a cítíš se o moc líp. Doplnilo mi to životnost. Jdi do Miracola a najdi pomoc pro tvoji zničenou loď. Jo, oni mi to ještě opravě, jo. Ale to není loď, to je ponorka. Dej mi tady ten kýbl. Mám někam jít, tady nic není. Tady je cesta. To tady bylo, to určitě nebylo. A je, tady zase musím jít touhletou jeskyní. Doufám, že tam nebude čekat zase nějaká mrcha na konci. A novej nepřítel. Jau! To je nějaký blbou nejapnej tohleto. Mě zajímalo, jestli se dá ještě zvednout ta životnost. Ale zatím jsem tam nic neviděl a když se to zvedlo o 3 srdíčka, tak mi přijde, že asi už ne, protože to bylo docela dost. Čekaj, proč jsou tady ty plošiny? To jako jen... Ne, to bude odvírat. Aha. To je? Takhle. A hele, co to je? Nová zbraň. Nějaký bola. Zase házecí, že jo? No jo. Lítající opice. Tak to tady ještě nebylo. To spíš vypadá jako lítající... Ne, opice křížená s králíkem, mající křídla. No, ať to bylo, co to bylo, už je to mrtvý. Ježišmarja, tady je. Sakra, jsou rychlí, nestíhám. Poslední. Opico králík. Tak dělej, udělej ještě ten krok. A hlavně ne do mě. Já půjdu blíž. Jste strašně akční opice. Samozřejmě, že jde do mě. No, konečně. A poklad to mám rád. Jo, ty nemůžeš před poklad, ale já tě sejmu. Proběhnu, neproběhnu. Oni mě zabijou. Ježíš, já jsem tam mohl zůstat. Já myslel, že zastaví a budu zase stát někde takhle blbě úplně. Tohle je zřejmě na nic. Hm. Tak abych si tady skákal. Taky. Poslední srdíčko. To vypadá bosácky, nevypadá. A proč jsou tam ty plošinky na kraj? To chcete říct, jako že mám skočit doprostřed a pak na kraj, protože bych to jinak nestihl. Asi jo. Tohle je dobrý teda. Zrovna když mám 79 těch bola. Možná stih. Hele, ale odebřel jsem si tady srdce. A další. Aha, tak to byly jenom bonusy. Uf. Nebylo to tak těžký, co to je. Slepice. Mrtvá slepice křížená s člověkem. Jde po mně, nebo co? Au, mě zabili slepice. Ty ostatní nepřátelé po mně nikdy nešli a tyhle jo. No, všechny bola jsou v tahu. Jsem si na ně asi měl vzít.
Ale když vlezu tady na tu kostku, tak oni tam ke mně nemůžou. Takový bezpečí. Do prčic, mě to ujela noha o kousek vedle. A tohle je blbý, to by aspoň nemuselo jít. To by ta hra nemusela dovolovat, že když... Když už mě to zachrání, když jdu a je tam voda, tak tam dál nemůžu jít. Tak by mě to mělo zachránit, že tam nemůžu ani skočit. Protože k čemu mi to je? Jako, já tam skočím jenom v případě, že se spletu. Nebo že se mi to nějak přehodí. Dojdu tyhle ty opice. Jak jsou naštvaný. Jsem radšej, když koukají dolů. Já tam opravdu nedojdu. Počkat, bola mám. Použiju na ně bola. Já myslím, že to zabije na ránu. Počkat, počkat, abych měl zabít takhle. To mi vůbec nepomůžou ty bola. No, dobrý. Opice do mě vlítne, nebo já jsem do ní vlastně udělal krok. Ale už je po mně. Já myslím, že to stačí, no. Dostal jsem se. Hlavně, že jsem zabil tu chobotnici obrovskou divnou. No, ale je to pěkná hra, mě se to líbí. Jediný, co mi na tom vadí, je to ovládání, no. Jako ono je dobrý, že když takhle jdu a otočím se, takže vlastně neudělám ten krok. Ale zároveň je to hrozně blbý. Ono by bylo asi lepší, no kdybych nechodil po čtverečkách, tak to je zase napad, jo, když tady se skáče po těch čtverečkách. Takže nevím, no. Že to mi dělá problém, protože já když potřebuji rychle chodit, tak on prostě, nemusím teda dvakrát mačkat, ale stačí jenom držet, ale on má tu prodlevu, že se otočí, čeká a pak jde. Je to sice strašná chvilka, ale prostě v tom boji, nebo v tom útěku, nebo když tam potřebuji něco vymýšlet, tak je to problém. Takže to dle mě tam pořád vadilo. Potom, jak jsem teďka zrovna říkal, že tam můžu skákat do té vody, to je vlastně k ničemu a to jenom ztratím život. To je, když se spletu prostě, nebo se někde přemáčknu. Tak to je podle mě škoda, abych kvůli tomu ztratil celý život, všechny věci, co mám, a hodilo mě to někam na začátek. Tak to by taky nemělo jít. Když už normálně nemůžu jít ani do vody, ještě tam voda jdu, tak se zastavím. A nemůžu tam vlíst. Tak stejně tak bych neměl skočit někam, kde je voda a není tam žádná plošinka, kam se skočit nedá. Protože já si ani neodměřuju, kam chci skočit. Já prostě někam jdu a tím směrem chci skočit, tak to tam skočí. A když je plošinka hned vedle, tak to skočí hned na ní. A když je až ob plošinku dál, tak to skočí hned na tu ob plošinku dál. Takže ono to ví, kam to může skákat a nemůže. Takže když by si to zjistilo, že tam, kam chci skočit, je voda, tak prostě neskočím, nebo skočím na místě, tak by to bylo lepší, že bych nestrácel zbytečně životy. Minimálně 3 životy, no víc možná, ze začátku hlavně. Aspoň 4, za celou dobu jsem ztratil takhle úplně zbytečně, nebo 5. Grafika je pěkná. Tady to, že si tady... No jo, jde to přepnout i teď? Ale já jsem to zkoušel, když jsem dal pauzu, tak jsem tady zkoušel různý věci, ale asi jsem nedal nahoru dolů, no. Kdybych dal, tak by se to tam takhle přeplo. Škoda, že je to takový lineární, ale chápu, že je to normální lineární hra, že to není žádný RPGčko, kde plním různý úkoly. Ale jdu normálně dál. A má to hezký příběh, nebo jako takový jednoduchý, ale hezký. No. Já jsem tam jezdil tou ponorkou, mohl projíždět, naučil jsem se potom podplavávat, pak jsem ji rozbil, teď ji asi budu opravovat, což už se nedozvím teda, ale i když on mluvil o lodi. A přitom to byla ponorka, no tak nevím, no, ale asi jo, třeba ji zase opravím potom a pojedu dál. Takže to je super.
Takže mně se to líbilo. Pěkná hra. Ten boss, ten chobotničák byl docela nějaký zlej. Obecně ty bossové byly takový šílený. Jo. Už ten první had, že byl tak blízko mě a musel jsem hodně rychle uskakovat před těma jeho plamenama. Tak to bylo docela složitý. Nebo těžký. A tenhle ten chobotničář, jak tam pálil ty koule jednu za druhou a strašně dlouho trvalo, než prostě přijel ke břehu. No a pak jsem ho stejně musel dvakrát narazit. A podle mě možná by opravdu to jojo na něj bylo lepší, protože ono sice je míň účinný, ale můžu házet strašně rychle, kdežto ta baseballka tam vždycky mávnu jednou, mávnu po druhý a strašně pomalu. Takže kdybych ho možná od začátku zabíjel tím jojem, tak stačí dvakrát zamrznout to moře a už by to stačilo a zabil bych ho. A takhle já jsem to musel zamrznout dvakrát a pak ho ještě dodělat jednou ránou. Až se teda uráčil konečně přijet, protože on to neměl nějak pevně načasovaný, ale podle mě se nějak náhodně rozhodoval, kdy přijede. A když se zrovna náhodně rozhodne, že dlouho nepřijede, tak tam budu skákat a nechat se zabíjet od něj dlouho. A je teda škoda, že ta lahvička se nepoužije sama. Podle mě by se mohla klidně sama použít. Protože proč ne, že jo? Zbytečně na to pak zapomenu, anebo mi někdo ubere víc. Třeba mám dvě srdíčka, něco mi ubere dvě srdíčka a pak umřu rovnou. Takže potom bych to zase vypil dřív a okrace o ty dvě srdíčka. Ale furt lepší, že to tam aspoň je. Jo. Škoda je, že když umřu a narodím se znova, takže nemám plnou životnost, ale mám jenom takhle tři. To je docela nevýhoda. A divím se toho, že ten první ostrov, že tam bylo tolik postav různých. A jediný, co jsem udělal, tak jsem vlastně s jednou pokecal, ta mi dala úkol, šel k druhý, ta mě pustila dovnitř a pak jsem odtamtať odjel a už se tam nic neřešilo. A třeba se tam ještě vrátím a bude se tam řešit něco potom dál. Možná s tím doktorem, že se tam vrátíme a on, já ho tam přivedu zpátky. To možný, no. No a jinak grafika dobrá, muzika v pohodě, neotravuje, mění se u těch bossů a tak. Potom jsou tam teda ty nepřátelé, třeba ta ryba, co se tam pořád náhodně objevovala z vody, někdy se ani neobjevila a střílela na váděcí, nebo ne na váděcí, ale přímo po mně ty dvě kuličky vždycky. To bylo docela takový otravný. Kdyby šla aspoň zabít, no. A tenhle ten útok celkově tenhle ten útok jojem. Nevím, co to je, nevím, proč nemám normální meč. Je to divný, no, ale dá se to, no. Ale nebylo by od věci, ono možná později, já si myslím asi, že ale lepší zbraň nenajdu, protože jediný lepší zbraně, co jsem našel, tak byly takový, který se prostě házejí nebo několikrát použiju a pak je nemám. Takže podle mě tohle to budu mít až do smrti, až do konce hry. Empty Head píše, tuto hru jsem si užil a byla moc zábavná. Jo, vypadá dobře, je to zábavný. Škoda tohohle ovládání. To mi tam na první, i teďka, jak jsem to chvíli nehrál a hned to jemu do ruky a hned už prostě tam cítím to, tu prodlevu v tom ovládání. Chápu, proč to tam je, nevím, proč je tam ta prodleva, asi abych rovnou nešel na tu stranu. Já vím, že někde jsem tam na tom narazil, že jsem potřeboval stát na místě a jenom se otočit. Takže toto umožňuje, že hned nejdu dál. Ale zároveň to způsobuje právě tenhle ten problém. Určitě by to šlo udělat nějak líp. Takže jak se to jmenovalo vůbec? Star Tropics. A to máme ještě druhý díl. Ten by mohl být ještě lepší. Takže já to vypínám. A to bude asi... Počkat, vypínám a vylosuju, jo, tohle zavřu a vylosuju hru na příště. Narovnám si kameru. Takže vymažu. Star Tropics, už jsem to tady viděl, tady. Straní řádek. Tak to je tady dvojka. Bych chtěl ale nejdřív dohrát jedničku, aby pak ve dvojce bylo jasný, o co jde. Odečtu posílení platform. Tak a vylosuju, z čeho se bude hrát dál.
Asi bych si tipnul NES, ale už tomu typu moc nevěřím, tak na 50%. No, jen tak tak. A bude to Amiga. A co to bude s Amigy? Takže tady si zase počkáme. A mezi tím můžu říct, že tady najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou nějakou schopností. Můžete si vybrat platformu, která se posílí a bude se častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka budu ještě losovat hru, kterou budu hrát příště s Amigy. Ale to ještě chvíli potrvá, protože je tam moc her. Musí se losovat častěji, aby jich tam ubylo a bylo to rychlejší. Takových 1000 bych měl ubejt. Pak to bude už dobrý asi, bych řekl. Tak je to tady. Přidáme. Tak a můžu losovat. Tak to jsem teda zvědavý. Chuck Yeager's Advanced Flight Trainer 2.0. To bude nějaký simulátor letadla. To ani nenastartuju. Za prvý jsem tohle nikdy neslyšel. Za druhý to má číslo 2.0. To už zní nějak technicky divně. Jestli to nebude nějaký textový simulátor. Chuck Yeager's. To taky neznám, to bude asi nějaký známý pilot nebo co. No, každopádně to. A i kdyby to byl normální pěkný simulátor, tak to Amiga nemůže v životě stíhat, jo. Já vůbec obdivuju ty lidi, co dělali ty simulátory na tyhle ty starší pomalý počítače, který to absolutně nezvládali. A ještě ty lidi, co to hráli vůbec. Protože to mělo 4 FPS a dokázali to hrát. A nemělo to žádný detaily, nic. Ale normálně to fungovalo jako reálně. Takže jsem zvědavý teda, jestli vůbec nastartuju. Ani nevím, jako jestli to bude simulátor vrtulníků. Kdyby to bylo aspoň auta. A ještě pokročilej nějaký simulátor. Tak to bude nějaká, podle mě nějaká stíhačka. Asi. No, tak uvidíme.